tomto triku bych vám velice rád ukázal, jak se připravuje taková moje verze hovězího tataráku s marinovanou zeleninou a lanýžovou majonézou. Potřebuju samozřejmě nasekané maso. Hovězí tatarák se povětšinou mele nebo seká nebo takzvaně škrabe. Já jsem toho názoru, že když použijeme opravdu kvalitní maso, ideálně hovězí svíčkovou, tak stačí, abychom ho nožem pouze najemno nakrájeli. To maso je jemné a úplně to stačí. Nemusíme zbytečně třeba mletím narušovat jeho strukturu. Takže na dochucení tady toho tataráku já dnes použiji pažitku, šalotku, sekané kapary, hrubozrnnou hořčici, pár kapek tabaska, samozřejmě sůl a pepř. Místo syrového žloutku dám trošku olivového oleje, tím se mi ten tatarák hezky spojí a vlastně ten žloutek se přidává, aby ten tatarák takzvaně zakrémoval, takže získá takovou krémovou konzistenci díky tomu olivovému oleji. Akorát je to bez toho syrového žloutku trošku taková bezpečnější varianta. Takže dobře promíchám. A teď už v podstatě přistoupíme k té finální prezentaci a k tomu servírování toho tataráku. Mám tady tentokrát takový hlubší talíř, kuchyňské tvořítko. Nahoru na ten tatarák dám marinovanou zeleninu. Takže bude to řektvička, bude to romanesko, květák, špičky zeleného chřestu a kousky mrkve. Mezi tu zeleninu dám takové kapky té lanýžové majonézy. O tom, jak si připravíme lanýžovou majonézu a marinovanou zeleninu, tak o tom máme krásné triky v naší kulinářské akademii, tak se na ně určitě podívejte. Já teď odstraním ten kroužek. Vidíte, jak to celé vynikne. Mám tady ještě vařené křepelčí vajíčko. A teď na dokončení přidám opečenou bagetku a ještě pár takových drobných lístků. Dneska použiju například šťovík a lístky lichoře řešnice. A máme hotovo. Tak já doufám, že tady ta moje dnešní verze hovězího tataráku s lanýžovou majonézou a marinovanou zeleninou pro vás bude inspirací a že až si tady to jídlo uvaříte nebo nachystáte, tak se na něm pochutnáte. Děkuji za pozornost a přeju dobrou chuť.